A dojíždí nám další dvě spřežení. A máme tady vlastně skoro asi 6 grónských psů. Doufám, že se tady srovnají. A 61 a 104. Teď si ti tam mohla připadat jako, že jede s pětkou. Ne do spřežení. A že by nějaký ten rošák jezdíme, tak se mýlíme. Jako by na... Tam. Samozřejmě je výborný v tom, že se vlastně nezašpinují, když to tak řeknu, slušně. A hlavně z kopce, no to máš dívat. Máš domů! A jak to krásně vyštěkává. Je to naprosto dokonalá prodyška, která pro svůj český výrobcí Elvý Janicou na rada, kdy to napadá. Kecám okolo držkách, a to poměl bych ho vypustit. Takže Michal Pelán. Tady jako jsem říkal. Ale navožení je úplně úžasná, protože má velkou plochu, na kterou se můžete postavit. No a my tady už máme trošku vytuněnou. Tomáš takhle hodně často doprovází tačku, že se spřežením, tak on mu dá čerta a jede a Tomáš to taky rukomaví, on ten čert je takový váhavější, ale samozřejmě nemůžete dítěti dát a prostě nějakého děsného draka. Pavel Šárkovský. Tak jedem, půjdeme na to. A Max Moll. Krásně hlava, jeden jako druhý. A Jirka maže za tátou. Z nového města. Sednou. Konec. Sednou. Naučit hasit se. Jedna, maždou. Jedem. Jo. Málem to tady neustále. Rodina a spolu. Takže, jdeme odpočít dále. 4, 3, 2, 1, maždou. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, mažnou. Tak a my tady máme Ditu Osmany. 2, 1, máš gol! Dávej! Hop! Hop! Píchej! Dávej! Hop! Jedna, máš go! Jedem, závodu tatínku, tak jedem! Hop,
na druhém leželo mi. Ty smívat se cíl jste určitě na místě. 3, 2, 1, maš go! A upadlo vám dítě! A už nám to mažou. Po svých. Ano, díky to musí... Lukášek to zabalil. Tak. Tak, vypadá to na Martina Reze, malém to dítě hodil za plot, zjištěl tohle na zóně. Nádhera. Bingo. 55. Jo, Čurka Max, jo, Maxi. Ano, všimněte si jeho krásného amerického úsměvu v cíli. Teď to bude prsa. Kdo dřív? 82. Třetí a čtvrtá. Jsme tady. Je to dobrý, je po mně, žádný závodník z něho nebude. Kolik kilometrů? Jeden. Dva, jedna, máš go! Nezapomeňte tady děti, prosím vás. A to je mazec, to je mazec, teďka už začíná závodit, ano. To je ono, to je ono, to je ta adrenalin, to je ta rychlost. Ano, a už tam máme první pád. Hnedka v šikaně, v zatáčce, to víte. Ta trika. Karina Hindrová na první místě, hnedka za ní Marej Fajka. Ano, pozor, pátí volně. Teď to je to, honem. Tak pozor, má to zahodaný kolem nohy. Karolinka, teď to je ono. První Karolinka, hnedka za ním. Erik, 85. A to je Anička Čurnová. 59. Drašnerová, stabilní číslo 6. Lukáš a poslední v cíli startovní číslo 85, ještě ne. Měla ale absolutně největší rychlost cíli. Výborný, Lucka, bylo to super. Jsme připraveni, můžeme startovat. Pozor tady v tom startu, ať se tady nepomlátíte, takže máš go! Zatím to vypadá na Hybnerovou Veroniku, která to zatím vede. No. Ty ale to je mazec. 78, je to tak. Výborný výkon, a pozor tady v cíli. 78 a můžete jít klidně odjízdat. Diro Jakub druhý místo, třetí místo, toto číslo 5. Mladý, budu říkat jenom čísla. 7. 63, 92, 87, říká, výborný výkon, výborný potlesk, super, perfektně jste běželi. 3, 2, 1, máš go. Tady jestli jdu klopeť, tak jdou všichni přes ní. Je to dobrý, je to bez pádu. Tady je milá na taxisu. Ne, Váňa, nejde. Tam už to jsou opravdu mladí závodníci a závodnice, tam už jsou opravdu... 83 nebo 100. Tak to teďka nevím, to nevím. 83, 100. 73, číslo. 80. 64. 57. 91. 77. Tak, pohodě, krásný výkon. Nechte se. Takže, výborný výkon, je to náročné, se můžete otevřený v scéně. Kdo ho tady dneska měl? Výborný, perfektní, došli spolu s Čičinou. Takže to byla opravdu poslední... Takže nejdřív vyhlásí.
15. ročník, 15 let. Já bych chtěl poděkovat hlavně všem bezejmenným, který nám pomáhají, protože bez nich bychom to nezvládli. To znamená, to je stovky jmen, který se kolem toho motají. A těm všem bych chtěl říct jedno slovo. Dík, nic říct nemůžem. Maximálně někdy někomu koupíme panáka a tam to končí. A to je asi všechno. Díky. Ahoj Hradci, na Janovičkách, jedeme dál.